Utrpení mě obklopovalo a muka pekelná mě uchvátila. Potom jsem Boží jméno vzývat začal. Muka pekelná! Prosím Bože, odpomoz mi od tohoto démona! Děkuju. Všemohoucí díky. Ach, můj Bože. To hospodský jídlo. Díky Bože. Těžkou kulatou, natrhnutí píču chlupatou. Ty, Clariso, nedáme si sračkovou bitvu. Jo, to beru. To jsme hráli naposled na táboře. Já vím, tak počkej. Zasah. Mrcho, potopila jsi mi křižník. Jo. Já už se nevydržím. Kristy, jsi tam ještě? Sakra, potopila jsi mi hovnolovku. We'll be right back.
Vidíš, co máme mezi nohama? To je kunda. Vidíš, jak je celá růžová? Můžu si na ní taky sáhnout? Až budeš větší, tak si můžeš sáhnout, Alfonso. Dále? Ach, strýčku. Co to vidím? Uj, ty bože. Co je to za strašidlo? Stojící péro, děvče. Toč kokot, paťák, bydlo.